Čau, já jsem Oskar a vítej. Tuhle sérii bych pojmenoval asi moje takové příběhy ze života, prostě takovéhle věci, kravinky, co jsem dělal. Ještě chci zmínit, že tohle je moje první velká animace, ne takové ty šity, co se vanu za 3 hodiny. Takovýhle videí ještě mám více, takže se můžete těšit. Tak jdeme už začít s příběhem. No a ještě předtím, než začneme, tak dejte prosím like a jestli mě fakt chcete podpořit, tak odběr. Dobře, teď už začínáme. Byl asi 3. nebo 2. den na lyžáku, co jsme tam byli a byla zrovna v té době snídaně, takže jsme byli úplně na molku. Když jsme dojedli snídaní, tak jsme šli nahoru, aby jsme se připravili na hodinu. Ale jak jsme se nachystali, tak jsme nevěděli, co máme vlastně dělat. Jsme si rozmýšleli, co si zahrajeme. Buď si zahrajeme nějak Uno nebo karty, buď si zahrajeme na nějaké ufony, anebo skočíme z baráku. Takže jsme přemýšleli, ale mojeho kámoše napadla jedna hra. A to byly středověké války. Jak se ta hra vlastně hrála? Měli jste 4 zbraně. Meč, kopí, halapartu, myslím, že se to jmenovalo, a sekeru. Já jsem si vzal halapartu, Zdeněk si vzal meč a můj druhý kámoš, který tam byl na pokoji, si vzal, myslím, že kopí. Takže jsme hráli. Zdeněk vyhrál první hru, já druhou a Zdeněk zase 3. Chudák náš kámoš, který ani jedno nevěděl. Tak jsme hráli ještě další hry a pak myslím, že jsme hráli Uno na chvíli. Uno! Ty si fakt myslíš, že tě nezastavíme? 2+! Reálně hoši jsou fakt dobří kámoši. Jsem rád, že si se mnou zahrajou a prostě byli super. Jenomže pak jsme si chtěli lehnout. Ale byli jsme všichni na stejné posteli, protože tam byla jedna manželská a jedna dvoupatrovka. Takže jsem si šel lehnout na svůj postel. Jenom to bylo trošku jinak, než si myslíte. To jsem nelehl normálně. Já jsem se lehl tak trošku na Superman. Tím myslím, že jsem se lehl celý kolem a hlavou na postel. Jenomže se pak stala věc, kterou jsem nečekal. Zas strašné to tak nebylo, ale Zdeněk mě ponznul! Typněte si, kolik vypadlo šprušků. Na odpověď máte 5 sekund. Ne ani 1, ani 2, ale 6 šprušků. Pokračovalo to tak, že to šel Zdeněk bolcnout, což je očekávané od něj. Ale pak přišla paní učitelka. A reálně si myslel, že jsem nějaký kriminální a říkala, no, promiňte z moje herecké skilly, jo. Oskare, za to, co jsi udělal? Ty jsi zničil postel? Uvidí se, co ještě s tím uděláme, ale běž už prostě do třídy. Jsem šel do třídy dolů a držel jsem slzy, co to šlo. Než ale začala hodina, tak učitelka, která mě seřvala, tak tam začala nějaký proslov, který zase budu říkat, protože moje herecké skvěly jsou přece ty nejlepší. Děti, dávejte si pozor na své postele, protože se stal už jeden incident. Že, Oskare? Jo, paní učitelko. Pak kvitla chat a já celou hodinu seděl provinile jak Pak přišel Goat sám o sobě. Pan učitel. Řekl, že byly jen vypadlé a nebyly nijak zničené nebo polámané nebo prostě poškozené. A já šťastnější být nemohl. Po naučení ničte postele, jinak se dostanete do maléru a nebudete mít příběhy. Jo, to je vše. Dejte like a odběr.